Kateřina pochází z Liberce a teďka pracuje v Praze a pracuje s uprchlíkama. Takže Standa pochází z malé vesnice, která se jmenuje Vrbatův Kostelec. Je to ve východních Čechách a v momentální době je na civilní službě v Hnutí Focolare. Poznali jsme se před rokem a půl zhruba a začali jsme spolu chodit asi 7-8 měsíců po tom, co jsme se poznali. Takže teďka je to něco víc než rok a v červnu jsme měli zásnuby. Já když jsem četla tady takový jeden z těch programů, tak tam bylo napsané, že to má být zkušenost snoubenců, kteří ale ještě nejsou rodiče, tak to o nás platí, to je pravda. A co se té zkušenosti týče, než vám ji řekneme, je to velmi konkrétní zkušenost, tak já bych ještě řekla jednu věc ráda o tom vztahu. Totiž pro mě tohle je vlastně druhý vztah. Je to v tom prvním vztahu jsem chodila s klukem, který byl nevěřící. A pro mě je tohle velký dar, že teď mohu být s někým, s kým mohu vlastně sdílet i tu duchovní rovinu. A já ve svém životě jsem měla možnost, dřív než jsem se Standou začala chodit, poznat opravdu, že důležitý je dát Boha ve svém životě na první místo a udělat s ním zkušenost o lásce. A potom, když tohle jsem dokázala žít ve všech vztazích jiných, tak tohle to mi hodně pomohlo i v tom našem vztahu. Takže... A ta naše konkrétní zkušenost, kterou vám bychom chtěli říct teďka, je trošku jedna z těch mnoha, který normálně dva lidi ve vztahu zažívají, takže snad uvidíme. Takže blížily se Velikonoce, byly to letošní Velikonoce a my jsme se rozhodovali, kde je strávíme. Měli jsme dvě možnosti. Buď to je strávit u mojich rodičů nebo u Standových. A nakonec ta situace vypadala tak, že bylo nutné se rozdělit a každý jet vlastně ke svým rodičům. A tak jsme se na tom dohodli, všechno to vypadalo, že to bude fajn. A pak vlastně, když byl ten týden před Velikonocema, tak já jsem se dozvěděla, že já budu doma sama s svou mamkou, když to Standa bude se všemi sourozenci, s rodičema, a nejenom mi to přišlo hrozně nefér. Já budu sama, on bude se všema. A ve mně se probudila hrozná sebelítost a bolest. A teď se to ve mně všechno začalo vřít. A teď jsem měla touhu, aby Standa to nějakým způsobem pochopil a aby mi byl nablízku. Aby možná, pokud to bude možný, i změnil tu situaci. Ale nešlo to. A tak přišel vlastně zelený čtvrtek a my jsme spolu byli na mši svaté. A když jsme pak šli domů, tak už to začalo housnout. A oba jsme to cítili, že už začíná být pěkný dusno. Tam se také stalo, že se Kateřina zapovídala s jedním známým, kterého jsme tam potkali. A já jsem pospíchal domů a tak celý takový nervózní. A jako hodně jsem se musel převáhat, abych jí v tu chvíli hned něco neřekl. Ale takže to ještě tak jako, tu chvíli to ještě tak jako napunulo mnohem víc. A já jsem pak vlastně, než jsme se rozcházeli, tak jsem se jí to snažil nějak s láskou říct, jako co ve mně je. Ale vůbec se to nesetkalo s úspěchem, teda jako narazil jsem tvrdě. A bylo to ještě mnohem horší než předtím. No teď byl Velký pátek, my jsme se slyšeli jenom telefonicky a oba jsme prožívali dusno, bolest, sebelítost a nešlo to nějakým způsobem jakoby dát a zbavit se toho. Takže jsme odjeli každý sám domů a přišla sobota a teď Standa volal a já jsem byla pěkně naštvaná. Protože on byl v pohodě, vypadal, že je těžce nad věcí, kdežto já jsem se prostě topila ve vlastní sebelítosti a bolesti a žralo mě, že on to tak zvládá. Já když jsem už vlastně v pátek, když jsem přijel domů, tak jsem hned začal jako přemýšlet o tom, jako co můžu udělat pro to, aby se to nějak změnilo. Protože já jsem měl po Velikonocích hnedka narozeniny a my jsme je chtěli nějak společně oslavit. A já jsem si říkal, jako přeci nebudeme řešit tohleto. Tak jsem hledal nějaký způsob, jak to udělat. No a tak vždycky, když jsem mi volal v sobotu, v neděli, tak jsem cítil, že tam to dusno tam furt prostě ještě je a nevěděl jsem ani, z čeho pořádně pochází. No a pak přišel nápad prostě v neděli večer odjet jako na potajmu do Liberce a pro Katku připravit překvapení. Tak ale já jsem vytušila, že prostě Standa něco chystá a že nějakým způsobem bude chtít asi začít znova. Prostě tu situaci jakoby vyjasnit a začít opravdu s láskou ten vztah a to pouto, který jsme zbourali všechnou tou bolestí, tak prostě obnovit. A teď já jsem jenom dedukovala, protože nikdo mi nic neřekl, maminka nic neprozradila. A tak já jsem se dovtípila, že on bude chtít přijít v pondělí někdy brzo ráno
a bude mě chtít překvapit. A teď my jsme se nějakou dobu nazad bavili o velikonočních zvicích. A v naší rodině, kromě jiného, kromě zvyků, že se dávají vajíčka a pomláska, tak se taky polejvá. My vždycky prostě na velikonoční pondělí bereme kýble, hrníčky, hadice a lejeme se, jak je to možný. A zásada je, že kdo dřív vstane, ten je suchej. Takže tohle já jsem jakoby očekávala, že to bude ten způsob, jakým, s čím Standa přijede. A tak jsem si říkala, že se na to připravím. Že jestliže teda on, tohle je jeho první krok, tak můj první krok je, že já musím být připravená to přijmout, eventuálně chtít taky být aktivní. Takže já jsem si přivstala ještě dřív, v pondělí ráno, a připravila jsem se. Takže jsem si nalila studenou vodu do kbelíku, stoupla jsem si na schody a čekala jsem prostě, až Standa přijde. No a teď bylo ticho a najednou asi, já nevím, po 7. hodině bouchly dveře. A já jsem si říkala, jen aby si sundal tu bundu, ať ho nepoleju v té bundě, to by mi bylo líto. A on opravdu šel po schodech a jak jsem věděla, že jde, tak jsem vzala ten kýbl a celý jsem ho na něj otočila. A teď já jsem si myslela, že stačím utíct, nebo že... Já jsem ale ještě popřela dobré ráno, miláčku, to jsem mu řekla, aby to nebyla jenom ta voda, takže jsem měla snahu. Já bych jenom předeslal, já jsem říkal, mě opravdu hodně záleželo na tom nejdřív vyřešit ten problém nebo to dusno, který bylo, takže jsem si z domu přivez malou kytičku a chtěl jsem prostě ráno ji překvapit tím, že nejdřív jako jí dám tu kytku a řeknu odpust a začneme znova. A teď najednou, jak jsem ho polila, tak najednou on se objevil nahoře, najednou já jsem ležela na zemi, on stál nade mnou, kapala z něho voda a teď neměl ani pomlásku, ani kbelík z vodu, ale měl tu kytku v ruce. A já jsem říkala, a je zle. Takhle to určitě nemyslel, on určitě nechtěl začínat vodou. Bylo zle, no, protože ve mě to najednou začalo vařit a já v tu chvíli nevěděl vůbec, jak mám reagovat. Já jsem vyletěl nahoru a... Najednou jsem začal šrotovat, jako jak teďka mám reagovat, abych to všechno nezbořil, jo. Viděl jsem, jako, že ona se snažila nějak, jako... Ale v tu chvíli prostě mě přepadla jako najednou sebelítost. Já jsem se snažil udělat jako první krok, jo. Já jsem v sobě ani neviděl nějak moc velkou chybu, prostě jsem chtěl začít znova. A ona mě schladila, no, takže... Po chvilce přišel jako spásný nápad. Já jsem ji bafnul a sebehnul jsem s ní do přízemí, hodil jsem ji do vany a osprchoval jsem ji studenou vodou tak, jak byla. Ona na sebe měla ještě krásný huňatý svetr, takže ten se dobře nasák. Všude bylo hromada vody, ale mě to pomohlo, trošku jsem tak jako se schladil zároveň taky. A pak jsme normálně šli snídat. Jo, vytřeli jsme vodu po sobě, pardon. Tak a teď při té snídani začalo, najednou jsem si začala uvědomit, že přece jenom tohle uvítání nebylo to, co Standa čekal a že se ho to dotklo. No a oni do mě ještě, Kateřina s maminkou do mě začala ještě trošku rejpat, jakože sranda a tak a mě to začalo znova bublat. A tak jsem prostě vstal od stolu, bouchnul jsem dveřma a vyletěl jsem do patra. A jsem se sednul do křesla a díval jsem se na tam takhle fotka ukřižovaného Ježíše a říkal, všechno jsem mu to tak jako říkal. Trošku jako docela i se zlostí, prostě jsem mu to všechno vysypal. A jako opravdu jako jsem cítil, jak ve mně jako je vztek. Úplně jako zlost na sebe, na Kateřinu prostě, že najednou jako ten dobrý úmysl je úplně v čudu, jo? Že z toho nezbylo skoro nic. A tak jsem tak zuřil, mrzknul jsem polštářem o stěnu a tak. A asi po 10 minutách jsem nějak v sobě tak našel sílu. Vzal jsem papírek a na něj se napsal jenom, jako že se moc omlouvám, ale že v tuhle chvíli nejsem schopný udělat nic jiného, než že prostě napsat tenhle ten papírek a že jestli Kateřina chce přijít nahoru, takže ji rád uvidím. O rychlosti blesku jsem si jel dolů, bouchnul jsem na stůl a zase jsem vyletěl zpátky nahoru. Takže já jsem cítila, co se stalo. Věděla jsem to, ale nevěděla jsem, co s tím udělat. A když Standa vlastně dal ten vzkaz na stůl, tak jsem si řekla, ano, teď je na mě, abych já šla, abych to dala do božích rukou a prostě ho měla ráda. Já jsem nevěděla, co říct, co udělat. Tak jsem šla za ním do pokojíčku a
sedla jsem si k němu a řekla jsem mu, odpusť. Bylo to jediné, co jsem chtěla říct, protože jsem věděla, že všechno, co jsem dělala to ráno, jsem chtěla dělat s dobrým úmyslem. I Standa měl dobrý úmysl, ale způsoby byly jiný. A já jsem věděla, že chci začít znovu a taky jsem věděla, že to, když to řeknu, to odpust, že to mluví za všechno. A že v tu chvíli možná dokážeme obnovit to, co prostě nám ty předcházející dny scházelo. No a najednou bylo po všem, bylo to vyřešený, my jsme si to v klidu všechno vysvětlili, kdo co prožíval, jak přemýšlel. Bylo to ohromně sebepoznávající a objevující, protože najednou ta bolest nás jakoby osvobodila od všeho, co nějak nám bránilo, vidět toho druhého normálně, jak je, a vidět jeho snahu mít rád. No a myslím, že tak, jak říkal otec biskup, k těm vztahům, že jako se vždycky ve všech vztazích jakoby vyplatí začínat. Začínat znovu a opravdu vždycky mít tu snahu. V každém vztahu přijde mnoho situací. Přijdou takovýhle dramatické situace, přijdou i všední dny. Když v tom vztahu se vidíme každý den, tak jsme často unavení, jsme naštvaní. Často přijdou stavy, kdy už člověk není v takovém tom, v té euforii zamilovanosti. Ale já vím, že prostě ten můj vztah se Standou, to je moje rozhodnutí. Je to rozhodnutí před Bohem. A je to rozhodnutí milovat Boha a skrze Boha milovat i Standu. A to je ten nejpevnější základ, který vím, že oba máme. A ještě bychom vám možná na závěr chtěli popřát, pokud vy jste zažili tu zkušenost s Bohem, ten dar lásky, tak bychom vám přáli, abyste ho dokázali přinášet do každého vztahu, který prožíváte. A ten... Jo, konec.